Zatímco co já budu povídat, tak já tam můžu vyměňovat karty a nahrávat tam systém. A vždycky, když mi dáte kartu, tak mi řekněte, co to je za zařízení. Raspberry Pi 2? Raspberry Pi 2, OK. Super. Takže všechno, co tam je, smažu. A bude tam čerstvý OpenSUSE. Tak. Kromě jiného, pokud nemáte zařízení, tak jsem donesl jednu z nich ukázat. Tohle je konkrétně Raspberry Pi 2. Mám doma i jiný onboardy. A začneme asi trošku povídáním o tom, co si můžete koupit a jak to vlastně to bootování funguje. Tak já zkusím na to, co jste si donesli, něco nainstalovat a zkusíme to nějak zapnout. Budeme doufat, že to nějak poběží. A když to nepoběží, tak budeme řešit, co to neběží a proč to neběží. Takže, co vlastně existuje vůbec za ty onboardy a co si můžeme zkusit koupit? Ideálně v našich podmínkách, ideálně v každé samoobsluze. A my se vidíte slidy. Zlá věc. Tak ještě jeden pokus. Existuje tady Raspberry Pi 1, SD kartu si vemu, až doběhne ta první. Raspberry Pi 1, asi jste ho všichni slyšeli o něm, kdysi dávno vyšlo, je to ARMv6, což v té době bylo docela zvláštní, protože v té době existovaly dvě hlavní verze ARMu, které se všude široce podporovaly. A to bylo ARMv5, který postupně ustupovalo a všichni od něho začali dávat ruce pryč, že to je starý a nemá to hardwareovou podporu pro floating pointy a že už to zase tak běžný není a všichni přicházeli na ARMv7 a ARMv6 skoro nikdo nepoužíval, až pak se objevil Raspberry Pi a přišlo s ARMv6, který a už má tu hardwareovou podporu floating pointu, ale furt nemá některý z těch věcí pro ARMv7, takže všechny ty distribuce, které v té době běžely a podporovaly ARMy, ARMv7, tak na tom neběžely. Takže Raspberry Pi 1 teďka, co pořád ještě existuje jako jednička a chystají nějaký zero, tak furt je to ARMv6, což je taková divná architektura, která získala podporu v mainstreamových Linuxových distribucích jenom díky tomu, že se masově rozšířilo Raspberry Pi. Předtím se tohleto architekturou skoro nikdo nezabýval. Takže je to ARM, ale je to takový divný ARM. Potom další přišlo časem nějaké vylepšení. To bylo Raspberry Pi 2. To je to, co jsem tady ukazoval, to, co tady má kolega. To už je konečně ARMv7. Už to nemá jenom jedno jádro, má to 4 jádra. Takže se to ho na tom dá spustit víc, má to giga ramky, takže se to, jak tak se tam člověk vejde i s normálníma věcma.
Co je trošku divný, je, že to má síťovku připojenou přes USBčko a je to 100 megabitová síťovka, takže síťovka je trošku pomalá. A dá se to koupit v Alze, v CzechComputeru, v každé elektronice, nějakých 1350 to stojí, co jsem koukal na postat. A potom ještě jeden bod, který se dá běžně koupit v našich domácích podmínkách a který není zas až tak veřejně známý, je Banana Pi. Formátově to vypadá podobně jako první Raspberry Pi, tak je to, ale je to taky ANV7, má to jenom dvě jádra, ale o něco vyšší frekvenci než Raspberry Pi 2, taky giga RAM. Má to na rozdíl od toho Raspberry Pi nativní gigabitový Ethernet a má to i konektor pro SATU, takže se k tomu dá připojit teoreticky normální disk. Přiznám se, že disk jsem neskoušel, síťovku jsem zkoušel. Síťovka funguje trošku rychleji. Takže to jsou tak tři boardy, které když zajdete do elektroniky, jako třeba do té Alzy nebo do toho CzechComputeru, tak ty tři si tam můžete jednoduše koupit. Stojí to od nějakých 900 přes 1100 do 1350. A už je to zajímavá hračka, s kterou si člověk může hrát. Aby jsme si s ní mohli hrát, tak si tam zkusíme nainstalovat nějaký systém. K tomu budeme tady potřebovat různý kablíky, možná ne. V ideálním případě nám bude stačit jenom čtečka karet. A pokud by vás zajímalo, co se s takovou hračkou dá potom dělat, tak zítra tady budu mít ještě přednášku o tom, co všechno se s tím dá dělat. Takže teďka k tomu, jak to trošku bootuje. Většina ARMových boardů bootuje tak, že jsou z výroby zadrátovaný tak, že očekávají, že někde najdou zavaděč. Tak funguje třeba to Banana Pi, fungují tak různý Androidy, fungují tak různý jiný boardy. Předpokládá se, že je tam buď SD karta, nebo je tam flashka, nebo je tam prostě nějaký storage, kde na nějakým bajtu je zapsaný zavaděč, ten board začne bootovat a bootuje tak, že to, co tam najde, to nahraje a spustí. Typicky tam bývá U-boot. U-boot je jeden z nejrozšířenějších zavaděčů pro embedded svět. Na PCčku všichni znáte asi GRUB, tak U-boot je takovej GRUB embedded. A výhoda Ubuntu je, že sice to nemá zase tak hezký grafický efekty jako ten GRUB, nemůže vám to tam běhat s obrázkama a tak, ale dá se k tomu připojit posledivý konzoli, což spoustu lidí zajímá. Umí to různý file systémy, z kterých si to umí načíst ten kernel. Umí to dokonce spustit a inicializovat síťovku, získat IP adresu, a například si stáhnout ten kernel z nějakého serveru a nabutovat kompletně po síti. Což se hodí, když si člověk s tím boardem hraje a snaží se nějak rozběhnout to bootování a snaží se nějak rozběhnout ten kernel a dost často se mu to nepovede, tak aby to furt nemuselo vyndávat tu kartu, přepisovat ji a nahrávat tam něco novýho, tak se to dá dělat s jednička. Takže ten U-boot najde ten kernel, stáhne ho, natáhne ho do paměti, spustí ho. Dají se tam dělat i různý skripty, které ho zkoušejí automaticky najít, zkoušejí různý fallback režimy, když se mu nepodaří najít na kartě, zkusí DHCPko, jestli dostane IPinu a když ji dostane, tak zkusí natáhnout kernel. Dá se s tím dělat spousta různých věcí. Co potřebujete ke každému onboardu, aby to nabootovalo, je image od kernelu
A dost často se do toho kernelu dá zakompilovat buď přímo dovnitř, nebo zvlášť bývá Initian disk, což znáte taky z desktopové distribucí. Je to takový malý disk se základem systému, který zkusí najít něco, přimountovat UTFS a tak dále. A potom u ARMu bývá device soubor, který taky může být připojený k tomu imidži od toho kernelu. A tam je popis toho vlastního hardwareu, protože dneska už ty kernely můžou být taky podporovat různý boardy, tak potom potřebujete nějaký popis toho hardwareu, co tam vlastně je. Takhle to funguje v obecném případě, na většině boardů. Potom tady máme to Raspberry Pi. To nehledá na nějaký adrese UBUD, to hledá FATku. Z FATky najde nějaký soubor, ten natáhne a spustí. Ten soubor zkusí na té FATce najít další jiný soubor, ten taky natáhne a spustí. Potom, co zkusí na té FATce najít ještě jiný soubor, v tom si přečte nějaký parametry a potom z toho už zjistí, co vlastně to má natáhnout dalšího a zase spustí. A to další už může být buď přímo kernel, anebo zase zpátky ten UBUD. Tak, co budeme teda potřebovat k té instalaci? Máme tady nějaký ty SD karty, na které já zapisuju. A většinou, když máte jiný board, tak vám stačí, pokud zvládnete nějak nabutovat. Dejme tomu, že se vám nelíbí to OpenSUSE, který jsem vám tam nahrál z nějakého podivného důvodu. A chcete zkusit něco jiného. Nebo naopak, koupili jste si board a někdo tam bohužel rozběhal jenom Debian a vy Debian nemáte rádi a chcete si tam dát to OpenSUSE. Tak většinou vám stačí získat nějaký image, který tam jakž tak bootuje, pak smažete všechno, co tam je, kromě lib modules v tom rootfs a přehrajete to rootfs správné architektury. Většina distribucí poskytuje tarboly, kde si můžete stáhnout ARMv7 tarbol se systémem a pokud už máte kernel a zavaděč vyřešený, což za vás doufám, někdo udělal, tak potom už stačí akorát přehrát ty soubory. Co pak? A bude mi ten ARMv7 user space fungovat na tom ARMv6, která se tady pájí jedna? Ne. Dík. Na Raspberry Pi 1 si musíš se táhnout ten ARMv6. Takže, který, jak jsme si na začátku říkali, vzniknul jenom kvůli tomu, že přišlo Raspberry Pi 1. Takže pokud nemáte ještě žádný board a nemáte nějaký konkrétní jedno specifický použití, tak doporučuji nekupovat Raspberry Pi 1 a kupovat něco, co má alespoň ARMv7. Protože tam máte jednodušší podporu a díl to bude žít. A dneska už začíná být zajímavý kupovat si i 64-bitový boardy. Už existuje jich pár, který jsou za zajímavý peníze. A ty vydrží ještě díl. Budou podporovaný ještě díl. Ještě díl bude trvat, než se všichni na to vykašlou. A řeknu, že to nemá smysl. Až budeme mít 128-bitový boardy. Podporuje Raspberry Pi 3 virtualizaci už konečně? Nebo je to furt zkrasený, tak stejně ve dvojce? Raspberry Pi 3 podporuje už vůbec 64 bit. A co tě nezajímá, že jo? Funguje v ARC32 režimu. No. ARC2 měla zkrasený interrupt controller, takže neuměla virtualizaci. No. Zatím nás zajímá, jak to nainstalovat. Takže s tím si můžeš hrát ty. Dobře. Takže typicky, jak to funguje, když chcete nainstalovat nějaký ten systém a máte jeden z těch rozšířenějších boardů, já tady vrátím kartu a učím si zase u někoho dalšího. Dobře, tak já bych to mohl ukázat naživo.
Jak taková jednoduchá instalace vypadá? V ideálním případě. V dnešní době většina distribucí už má předpřipravené image pro různý boardy, stejně tak OpenSUSE. Takže já jsem si ty image doma stáhnul a instalace funguje víceméně velmi přímočaře. Stočil jsem tam kartu, najdu ten image, říkali jsme, že tohle to bude. Raspberry Pi 2? A čistě ho jenom nahraju na tu kartu. První příkaz rozlikuje, pustí XZ, dekomprimuje ten image, který je komprimovaný. Má to příponu raf.xz, xz značí, že to je komprimovaný pomocí xz, raw znamená, že to je čistě diskový image. Typicky na stránkách distribucí najdete buď nějaký ty jakoby raw image, který potom nahráte na kartu tím způsobem, nebo tam najdete tar.něco a to potom musíte rozbalit do toho UTFS, ale potom už musíte řešit, kam zapsat U-boot, kam dát kernel, jaký kernel a tak dále. Pro ty běžné boardy, pro ty nejrozšířenější a pro ty, kteří mají vývojáři dané distribuce, typicky najdete nějaký takový image, který jenom takhle pošlete na kartu. Mohl se to tam za nějaký čas překroustá. Kartu stočíte do zařízení, zapnete, a dost často se vám tam spustí nějaký first-run installer, když to máte připojený k desktopu, když nemáte. Třeba na těch imidžích je ve výchozím stavu nějaký strašně jednoduchý heslo. Heslo je Linux, rootovský, tak se k tomu dá připojit. Nejsem si jistý, jestli tam zapnutí SSHčko. Ale to se můžeme potom podívat a zjistíme. Takže takhle jednoduše se to instaluje. Výhoda je, že když to rozbijete, dá se to strašně lehce přemazat. Když budete hledat, kde se ty image nacházejí, tak já si to půjčím tady s dovolením na chvíli vedle a zkusím, jo, to bych musel mít síť, tak to neskusím. Ale když půjdete na download opensuse.org, tak tam je adresa ports, vy byste si to vlastně mohli zkusit, vy máte počítače. Jo, tak je tam adresa ports, v tom jsou všechny tyhle ty ne mainstreamové architektury, je tam ARMv6, je tam ARMv7, je tam ARC64 a v tom podadresáři typicky chcete používat Tumbleweed, protože to má tu nejposlednější podporu, největší podporu, protože ty si hrajou s těma boardama, většinou si nehrajou se stable releasama, protože jsou to většinou hračičkové jako já. A v adresáři Tumbleweed jsou potom image a tam si vyberete,
jaký chcete board, jsou tam ty jeho image, je tam něco, co jsem tady, co jsem tam nahrával já. To je image, který je označený JOS, Just Enough Operating System, což je to nejmenší, co se dá nainstalovat, aby vám tam všechno fungovalo. A nemá to žádný XK, žádný grafický rozhraní, jenom to nahutuje a poběží. Ještě jim něco? A, ale na těch stránkách se dají najít image pro XVCE, LXDE, E17 a další. Takže všechno se to instaluje takhle strašně jednoduše a všechno to funguje. Teoreticky. Prakticky se může stát, že to nefunguje. Co budeme dělat potom? Co je jedna z celku užitečných věcí, je takovýhle kabel. Na jedné straně to má USBčko, na druhé straně to má tyhle ty divné věci. Je to sériová konzole, to se zapojí do toho boardu a vidíte díky tomu celý průběh toho bootování. Můžete v tom ubootu říct, že chcete načíst ten kernel z té sítě a můžete to ovládat, i když k tomu nemáte připojenou klávesnici a třeba vám ještě nefunguje výstup na grafik. To se velmi hodí, obzvláště pokud vám to nebootuje, abyste zjistili, proč to nebootuje a proč nic nevidíte na tom monitoru. Druhá věc, co se hodí, když máte ten image a něco se vám tam rozbije nebo nenainstaluje a potřebujete tam něco třeba tam ve výchozím stavu není zapnutý to SSHčko a vy se ho tam potřebujete zapnout. Na to se velmi hodí balíček, který se jmenuje typicky něco jako QEMU User nebo QEMU ARM nebo tak nějak. A to, když si nainstalujete, tak co to dělá? Zaregistruje se to ve vašem systému a když zkusíte spustit nějakou ARMovskou binárku, tak on pozná, že to je binárka pro ARM a spustí přes QEMU. Dá se to použít k tomu, že si přimountujete ten rootfile systém a zkusíte se do něj chrutnout. Předtím tam budete muset nahrát tu správnou binárku. Typicky se jmenuje QEMU nějak takhle. QEMU ARM a QEMU ARM BIN-FMT. Tyhle ty binárky vezmete ze svého lokálního počítače, bývají v user bin, nahrajete je na ten rootfile do user bin a potom, když máte ten rootfile přimountovaný a uděláte normální chrut, slyšeli jste o tom, co je to chrut? Dobrý, tady někdo přikivuje. Zatím se nikdo netváří extrémně zmateně. Kromě jednoho toho? Já to vyjasním. OK, dobře. Takže, chrut je takový kouzelný příkaz. Volá se to chrut, jméno adresáře a jméno toho, co chcete spustit. A přepne vás to víceméně do toho systému. Normálně, když máte nabutovaný Linux, tak tam máte nějaký rootfile systém, který začíná nějakým lomítkem. A to lomítko je to, co jste si tam přimountovali. Když uděláte chrut, tak se přepnete jakoby do toho adresáře a to lomítko vám začíná v tom adresáři a všechno se spouští od tamta. Takže tím chrutem vy se přepnete do toho rootfile systému, který tam máte na té kartě. Díky tomu, že tam nahráte ty dva souboje, tak váš kernel bude vědět, jak interpretovat ty ARMové binárky, které tam jsou. A můžete s tím normálně pracovat, jako kdyby to byl normální systém. Akorát, že to je ten váš ARMový image, který za chvíli budete bootovat a můžete tam všechno možné ho opravit. Případně si předinstalovat, nastavit a tak. Můžete si s tím vyhrát ještě předtím, než to strčíte do toho boardu a než to začne bootovat.
Dobře. Tak co zkusíme dál? Jo, ještě jedna zajímavá věc, která se občas hodí. Kromě Qemu User existuje něco, co se jmenuje Qemu NBD, Qemu Network Block Device. A to se používá trošku složitěji a to nebývá běžně známý. A to vám umožní vzít ten image, který jste si stáhli a rozbalili a připojit si partitiony, které jsou schované v tom imidži. Protože občas se vám stane, že potřebujete z toho imidže vytáhnout jenom něco. Na to mám skriptík, který to namontuje jako loopbacky po těch jednotlivých partitionech takhle pěkně od stromečka. Bylo se tam jaký partix, to je to, co chceš použít. No. Ale bylo se tam na celý image jaký partix na to, aby se naskenoval a pak si to objeví jako def loop, něco p, něco a můžete najednou zdovat. Jo, anebo se dá použít ten pen. Jo. Tak co teď? To bylo, co jsem si přichystal jako nějaké povídání. Teď můžeme zkusit něco nabutovat a uvidíme, co se rozbije a kde se rozbije a co budeme dál řešit. Já možná si tady nachystám ten svůj board. Jestli si vzpomenu, jak tam má být zapojená ta sériová konzole a ukázal bych vám, jak funguje ta sériová konzole. Je. Zkusil někdo to asi nastavit normálně vlip RAMHF to do standardní distribuce, protože potom jde kombinovat teoreticky binárky x86 i vlastní. Multiarch? Já jsem to neskoušel, protože typicky mám oddělený ty systémy. Slyšel jsem, že někteří lidi to používají. Líbí se mi to jako nápad, ale... A zatím jsem neměl dostatečný nutkání na to, abych to vyzkoušel. Když dělí aplikaci na RAMu, tak ji rozkompiluje a pouští rovno na něco 86 a nemusí nikam kopírovat. Já tady najdu nějaký obrázek toho, jak to mám zapojit. Černý, bílej, zelený. No, ta sériová konzole se zapojuje tady na ty piny a na internetu najdete, jak to má být správně zapojený. Kam je smysl projektor? Tímhle způsobem se připojíme k té sériové konzoli. A teď, pokud všechno půjde dobře, tak já zapojím napájení k tomu Raspberry Pi a za chvíli bychom mohli vidět, jak to bootuje, jestli to bude fungovat. Jo, už vidíme, že tam naběh nějaký uboot, hledá. Nepodařil se mu najít něco, tak to hledá někde jinde.
tady je důležitý, že jsem mohl smáčknout libovolnou klávesu, pak bych se dostal do toho Ubuntu promptu a pokud by mi tam nefungovalo to, co tam bylo, tak tam můžu načíst jak ten kernel, tak Native Disk, tak device tree odkudkoliv jinde. Můžu se připojit k té síti, stáhnout si ten kernel z té sítě a bootovat ze sítě. Tady už nám začal startovat kernel. Tady v nějakém výchozím stavu to nevypisuje hlášky a během bootu na serverovou konzoli tam někdo zapomněl přidat do optionu, ale už jsme nabootovali, máme tam normální login prompt. Já tam zadám tajné heslo a jsem naběhnutý. Myško, můžeš to udělat na prost command line? Nejdřív ukážu, že to je opravdu to Raspberry, abyste by věřili, a command line. Jo, ten command key to vypíná to. Já vidím, no. Tohle to je image, tak jak jsem vám ho tady teďka nahrával, takže takhle by to mělo víceméně fungovat. Pokud budete mít nějaký problémy, vyzkoušejte si to, když to bude fungovat, tak bude všechno skvělý a úžasný. Když to nebude fungovat, tak dnes jsem tady až do večera a zítra jsem tady dopoledne, tak když si mě odchytnete, tak se můžeme podívat, co tam nefunguje a proč to nefunguje. A ještě tak to opravit. Když si to doma po konferenci vyzkoušíte, zjistíte, že se něco rozbilo, tak zítra jsem říkal, že tady mám přednášku, tak před tou přednáškou i po té přednášce tady chvíli budu, tak když tak se stavte a zkusíme se na to někde podívat. Minimálně tu svého konzoli sebou mít budu a ty image taky. Takže můžeme pokračovat zítra, když mi tady někde odchytíte. Nebo pokud někoho z vás to zaujalo a poběží si ještě koupit nějaký board, nebo si ho přinese zítra, tak zítra vám tam taky klidně nahrávají image. Co jsem tam nahrával, byly ty tumbleweedové image, což znamená OpenSUSE rolling verze, která je celku stabilní, protože je automaticky testovaná. Automaticky testovaná je na x86, nejsem si jistý, jestli nám běží nějaký testy na HMR. Tak koukám, že už je tam film dalších lidí, tak tady si pomalu ukončíme. Říkám, kdyby cokoliv, ptejte se buď teď, nebo v průběhu dne, případně zítra dopoledne. Pane Nikolák, jak si odchytil vypis do terminálu ze serverinku? Jo. Takhle. Pomocí screenu. Screenu se řekne, kam kritikon se nám připojí a jak rychle. A on se připojí a umožní víceméně interaktivně pracovat s tou serverovou linkou. Ty sériové kabely stojí pár dolarů v Číně, dají se objednat, nevím, 10 dolarů i s poštovným. A pokud si s tím chcete hrát, a pokud si chcete hrát s tím, že chcete zkoušet různý kernely, různý ubuty, prostě sledovat poslední vývoj, tak se to určitě hodí. Jedna z nevýhod těch armových boardů je, že většinou ovladače od grafiky bývají nějaký uzavřený binární blob a fungují jenom s nějakou verzí starého kernelu. Takže pokud chcete grafiku, tak buď musíte používat starý kernel, nebo oživit akceleraci. A pokud s tím chcete experimentovat, tak pak pokud třeba nemáte ten výstup na tu grafiku, například mě to v Banapi nefunguje s monitorem, který mám doma, protože ten monitor nemá HDMI, ale má jenom DVI a
ten Banana to sám nějak nedetekuje, tak já k tomu nemám jinou možnost se připojit, než přes tu seriovou konzoli nebo SSHčko. Pokud používám poslední upstreamový kernel. Pokud použiju nějaký starý kernel, tak mi funguje všechno možný. Ale zase je to prehistorický kernel. A nefungují potom některé feature a nechci se mi updateovat systém D, že prý už moc starý kernel. No a já stejně používám ten starý kernel, protože potřebuju akcelerovanou grafiku. Ne akcelerovanou grafiku, ale hardware dekodér videa. Aha. To už tam je? Já myslím, že to tam nějaký reverse engineering starší dekodér. Tak ten funguje, ale myslím, že potřebuješ k tomuto UMP. Možná i diskusy. Celová konzola se vždycky hodí, jinak ten hezký stojánek, co tady mám, to je z projektu, i to celý Raspberry, je z projektu, který se jmenuje P-Drive, a to je snaha OnCloudu udělat jednoduchý NAS, a vybrali si proto takovou hezkou krabičku, do které se dá Raspberry a disk. A když se připojí přes to neexistující USB na tom Raspberry Pi. Přesně tak. Smyslem, že všichni víme, že, a oni to taky vědí, že Raspberry Pi není ideální board na tohleto. Síťovka je tam pomalá a disk můžete připojit jen přes to USB. Jediná velká výhoda toho Raspberry je, že ho fakt koupíte v každý samou obsluze. Nenazývej to USB, prosím tě, tohle není...